Of, iyi duş almaz zaten. Evet, gerçekten. Aa! Tutam biraz su. Ya bastı ki. Ay ne araba buradan Tina YouTube. Çok iyi kuyruk. İnan bu tarafa. Ya ben patates Jo, my jsme to nesli až do... Bacha, Míšo, bacha, to je nějaká hrudka. No, ježiši. To byl nějaký krtek. Pojď, Miláčku. Já musím být. Ty mám mobila, ale jako... Ale ten krigl je dobrý, no a kde ho necháš? Je to stop? Stop? Tam je. Kdo? Je tam! Je to! Víš, já ti budem přelízat tady.